Dobrý den, jmenuji se Jiří Spálovský, jsem studentem Arcibiskupského gymnázia v Kroměříži a v tomto krátkém videu bych vám rád představil svoji středoškolskou odbornou činnost, kterou jsem věnoval tématu Jan Pavel II. A Charta 77. Otázkou je, proč tato práce, proč jsem si zvolil toto téma. Jednoduše chtěl jsem vypracovat nějakou seminární práci a chtěl jsem ji vést o papeži Janu Pavlu II., jelikož k němu mám specifický vztah, jelikož jsem katolický křesťan a on je můj běžmovací patron, takže proto jsem si vybral téma právě s ním. Dále mě navedl můj učitel ze SEDO a konzultant pan Karel Gamba na to, že vlastně by se mohl toto téma propojit i s Československem a i právě s Chartou 77, jelikož, jak vám ještě povím, tak Charta 77 a Jan Pavel II. Se potkávají na rovině v ochraně lidských práv. V neposlední řadě když už jsem se do toho tématu tak zabral, tak jsem se vlastně chtěl dozvědět něco o chartě samotné, o těch disidentech, o tom vlastně, co všechno dělali a vlastně jak tu lidskoprávní rovinu právě propojit s tou papežovou. A v neposlední řadě jsem se chtěl ponořit do hlubiny té církve, která byla za komunismu stíhána a i té, která s režimem naopak kolaboroval, a taktéž jsem chtěl dokázat, že vlastně papežův vliv převracel životy lidí k lepšímu i u nás. V této práci jsem si vytyčil to, že vlastně jsem se snažil dokázat propojení Jana Pavla II. A Charty 77, respektive jeho vlivu na signatáře této občanské iniciativy. Toho se mi povedlo docílit skrze to, že jsem analyzoval dopisy, které vlastně signatáři papeži zaslali, bylo to v různých letech, v různých období, k různým příležitostem. Například zaslali dopis k jeho zvolení nebo k jeho 61. narozeninám, což bylo právě potom, co byl postřelen. A kde vlastně signatáři sami zmínili, že on pro ně byl obrovskou inspirací a že si cení jeho role v zastávání lidských práv a tak podobně. Taktéž jsem tohoto cíle, který jsem si stanovil, docílil skrze rozhovor s Danielem Kroupou, což je bývalý dizident Charty 77. Vlastně jsem prostřednictvím e-mailové komunikace položil pár otázek, které mi taktéž pomohly tento cíl dokázat a doplnit. A v neposlední řadě se mi povedlo ukázat, že v té lidskoprávní rovině a v tom, že vlastně v tom, co prosazovala charta a v tom, co prosazoval Jan Pavel II., jsou i jisté podobnosti. Úvod bychom měli za sebou, takže se přesuneme na obsah, co má práce nabízí, na co se můžete těšit. Stručně si povíme o historickém kontextu, dále si povíme něco víc o chartě, jako o samotné chartě, vlastně co to bylo, klíčové osobnosti a represe. A půjdeme se po jednom druhém, nastřelíme na kousek do jeho pontifikátu a zároveň to všechno propojíme již zmiňovanými důkazy nebo cíly, které se mohou dokázat, jak už jsem zmínil. V historickém kontextu v této práci se velice stručně zaobírám dvěma bloky, které vznikly po druhé světové válce, čili východním a západním blokem. Je tam uvedené, jak se vlastně Spojené státy snažily zachraňovat státy Evropy skrze Marshallův plán, například. Zase ve východním bloku nám vzniká Varšavská smlouva, ideologie komunismus, na západě demokracie. Tohle je tam velice stručně nastíněno. V další kapitole je tam politický vývoj v Československu, abychom si nastínili i dobu, ve které vznikala charta a co to vlastně znamenalo. To se týká 70. a 80. let. 70. léta jsou období tzv. Normalizace a 80. léta jsou už to období, kdy se pomlouváme komunistická moc, kdy už padá železná opona. A v poslední podkapitole
historického kontextu se zaobírám historií katolické církve, jak to prožíval za komunismu, které osobnosti byly například jako významné v tomto období a kteří katoličtí duchovní například kartu signovali. Ve 3. kapitole se zaobírám konkrétní chartou. První podkapitola se věnuje její historii, motivace, proč vlastně charta vznikla, co představovala, jaké byly její ideje, kdo napsal text a kdo například patřil do prvních mluvčích. V následující kapitole jsou rozebrány spíše klíčovější osobnosti charty 77. Jedná se čili o Václava Havla, Jana Patočku a Pavla Kohouta. A poslední kapitola se věnuje represálím, které vlastně komunistický režim proti chartě vedl a je to konkrétně se jedná o příklady těchto represálí, je článek o rodném právu, zprostředkovanci a samozvanci a anticharta a vlastně jediným cílem těchto dvou akcí, řekněme, bylo vlastně jenom chartisty zdiskreditovat a většinu lidí odradit právě od podpisu této občanské iniciativy. 4. kapitola se věnuje přímo opět Janu Pavlu II. Neboli Karolu Wojtylovi, 264. papež římskokatolické církve. Okolnosti jeho volby byly takové velice nahnané, řekněme, jelikož po úmrtí Pavla VI. Byl zvolen Jan Pavel I., který byl vlastně ve své funkci papeže římskokatolické církve pouhých 33 dní a po jeho smrti bylo 8 kol volby, kdy vlastně právě se papežem po těchto 8 kolech stal právě Karol Wojtyla. Jeho pontifikát, jak už jsem avizoval v předchozích minutách tohoto videa, se věnoval převážně lidským právům a boji proti komunismu, takže vlastně to jádro jeho pontifikátu byly lidská práva, která on aktivně hájil, ale které on se postavoval, samozřejmě vedl jenom ten katolický pohled, čili ten křesťanský pohled, který má, myslím si, že většina naší konzervativní církve. Uvedu příklad je, že třeba, že potrat je špatně, nebo že prostě homosexualita je špatně a antikoncept je špatně a tak podobně. A vlastně tam rozebírám jeho politizatelická práva a vztah k polským a českým dizidentům. První podkapitole se zaobírám ohlasem Jana Pavla II. Na chartě 77 a moc. Jan Pavel II., přestože sám o sobě na chartu nereagoval, nebo se mi to minimálně podařilo dohledat, tak se mi podařilo dohledat reakci na výbor osob nespravedlivě stíhaných. A tento výbor tvořili primárně nebo zpočátku signatáři charty 77. Následně se podíváme do papežské diplomacie a podpory na mezinárodní úrovni vlastně v této kapitole jsem se stručně zaobíral tím česko-vatikánským jednáním, které vedl kardinál Agostino Casaroli. Vlastně vyvrcholili celou metodickou poutí v roce 1985, která už byla pozdějším krůčkem ke kanonizaci svaté Alešky Čínské. Poslední a závěrečné a klíčové podkapitole jsem zkoumal vliv Jana Pavla II. Na československou opozici, již jsem vlastně dokázal skrze prameny, které se mi podařilo získat. Dále je tam zmíněn popis dopisů, které chartisté Janu Pavlu II. Zaslali rozhovor s Danielem Kroupou, který mi odpověděl na 6 poměrně jednoduchých otázek, ze kterých můžu konstatovat, že tento vliv se mi podařilo dokázat. Závěrem je to, že se mi ten vliv podařilo dokázat primárně skrze ty dopisy a ten rozhovor. Takže to by bylo všechno. Děkuji za pozornost.